Ahoj mi partiáci, u série Spoldou tady vrchní vyšetřovatel MIT. Posledně to byla brutální divočina. Prohledali jsme místo činu a naše pátrání nás dovedlo i do doupěte absolutního úchyla, od kterého jsme se ale dozvěděli dost zajímavých informací a nasměroval nás do Hybridária, přísně utajeného ústavu, kam se nám teď podaří, díky naší vysoké inteligenci a sklonu ke žhářství, dostat. Jdeme na to. Už já si nemůžu pomoct, ta paní vypadá úplně jako teta potopa z toho mýmu. Neviděla jsem, že jde běhom do něsím vrická, nebo padla jsem do kanálu. Jdeme dovnitř, nebo jí pomůžeme? O, asi jo, dobře. Vypadá docela opuštěně, že? Sebrat větev. Cože, pan Krás tomu nemá žádný chytrý komentář, jo? Tak musím něco vymyslet sám. Jak říká moje stará, tvrdý klacek, dobrý klacek. Pardon, zahýbat lešením. Ani nevím, proč s tím lešením třesu. Něco se actually stalo s tím kýblem, hele, tam něco padalo. Raději ne, další kymácení už by to starý lešení nemuselo vydržet. A počkej, ten kýbl. Kýbl? A pěkně vysoko. Já tak nějak předpokládám, že tam nemůžeme vejít, ale možná se pletu. Dveře jsou zamčené. Okay. Když tady vidím to lešení, tak si říkám, hej, tohle 100% musí být cesta. A tady je šipečka nahoru, ale. Tak vysoko nevyšplhám. Ne, mně napadá použít ten kýbl jako protizávaží, že jo. Kdyby ten kýbl byl plný a hodně těžký, tak by mohl vyšplhat po té stěně. Chceme něco použít určitě tady. Tak jo, co tady máme? Hele, koule do kýbla, co? Jo! Snad se trefím. Jako malej jsem hrál basket. Tak se ukáž, vězeňská koule, na první pokus, jo. GG. Ještě mi to jde. Ale pan Krás se zapomíná na jednu strašně důležitou věc, přátelé. A to, že to je mistr parkouru. Parkour! Pořádně se rozběhnu. Parkour! tak jo, teďka to zkusíme? Jo! To byla ale jízda. Jsme na lešení a můžeme dovnitř? Je tam nějaký doktor a vypadá dost na zlobeně. Tam raději nepolezu. No a co ti jinýho zbývá, ale slezeš dolů? Můžeme tam nakouknout nebo něco? Nahodil jsem se tady nápovědu a svítí mi několik věcí. A napadá mi teda kombo. Stupka od banánu a balík peněz. Jo. No to klapne, že jo. Určitě to půjde, kámo. Ryb našich 15 korun. Jak chtěl doktor vzít ty moje těžce vydělaný peníze, uklouzl po té šlupce a dost ošklivě upad. Vypadá to s ním dost špatně. Kámo, ty jsi hotovej ďábel, pan Kráce. No to je mrtvej. A tady to vypadá dost brutálně teda. Prý prohledat doktora, ne pomoc doktorovi, ale prohledat. Jdeme se podívat, jak to tady vypadalo ve staré verzi. Osekaně, no prostě. Nebyl tady hafík. Prohledat doktora. Našel jsem u doktora nějaký zvláštní přístrojek. Zvláštní přístrojek, jo? OK. Co to dělá? Ale my ho můžeme použít na všechny ty potvory. Ale nejprve bych si s nima promluvil teda. Ještě je tady injekce. Našel jsem tu dvě injekce, jednu prázdnou a druhou s nápisem uspávadlo. No my vlastně máme ještě ten adrenalin z minula. To se bude určitě hodit, ne? Jo. Naplnil jsem injekci adrenalinem. Takže teďka máme injekci s uspávadlem a s adrenalinem, což dělá pravý opak toho, co uspávadlo, že jo? To vás nakopne jak prase. Takže to se určitě bude hodit při našem vyšetřování. Promluvit s pacientem. Nařvi! Co? Nařvi! To vypni. Dostává elektrošoky. Aha, my taky. Au! Sakra, zdá se, že to probíjí. Vypadá to tak, máme něco gumového, co bychom mohli použít. No guma to úplně není, ale hadr je hadr. Jo, to je aspoň klídek, že? Byl otravný ten hluk. Tak jo, promluvit s pacientem. Teda, takhle si dobíjet baterky. Ne, prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Co to meleš, jakýho sklepa? A televize? Ne, prosím do sklepa, ne. To je moje televize, ne. Že by mu ta šťáva nesedla? Chudák, ten mi moc nepomůže. No, po tomhle rozhovoru už nemám tak špatný pocit z toho, že jsme zabili doktora. Vypadalo to, že tady dělal dost nechutný pokusy, hele. Zkusíme něco zjistit od sloního muže. Sloní muž? Fuj, to je zase strašidlo. Ještě, že to nemůže chodit po ulici. Dobrý den.
Dobrý den. Prostě ho před ním takhle urazí. Hej, ještě to nemůže chodit po ulici. Dobrý den. Zeptat se na nos. Teda, vy máte ale nos. Víte, jak velký potřebuju kapesník? Ani prostě ráno mi nestačí. Původně jsem měl mít sloní paměť a takhle to dopadlo. Do smrti se mu budu vláčet chomot jako příšera z vašeho nejhoršího snu. Jak víte, že se mi o vás dá? A nejhorší je, že paměť mám dynamou jako cedník. Tak jo, hele, co je v tom sklepě? To znělo docela děsivě. Vy určitě víte, proč se ten člověk bojí do sklepa. Já tam byl? Strašný je to, co vám mám povídat. Jenže já jsem ubránil. Oni na mě zádicí, já na ně s chomotem. Oni vás polejvali vodou? Jo, jenže já jsem ubránil. Oni na mě zádicí, já na ně s chomotem. To už jste říkal. Vidíte, tu ta moje paměť. A kde je tu ten sklep? Už jsem vám říkal, že mám paměť děravou jak cedník? Určitě si nepamatujete, kde je tu ten sklep? Jaký sklep? Zatím děkuju. Ach jo, od sladího muže toho moc nezjistíme. Kde je sakra tohle? Už to je buď Rumcajs, nebo hodně starý cipísek. Rumlcajs. To jméno mě vrací do dětství, ale něco v něm tak podivně současně vrže. Dobrý den. Dobrý den. A ten má sympatický hlas, od toho se možná něco dozvíme. Tak co je tvoje jméno? Jakoby by vaše jméno bylo povědomí. No říkejte, přišel jste nás osvobodit, nebo snad hledáte příbuzné? Pátrám po dvou žářích, ale poslyšte, opravdu mi to jméno zní povědomně. No tak zkuste si představit jiného politika, jak mu ve vousech bzučí vosy a mažou mu med kolem pusy. Mně se spíš vybavuje zarostlej loupežník. To je stejný. Ok, dobrý joke. Politici jsou taky vlastně loupežníci, ha. Zeptat se na hybridárium. Tohle je opravdu podivný ústav. Vy jste asi pacient, že jo? Z čeho se léčíte? Jsem nevyléčitelný hybrid. Fuj, doufám, že to není nakažlivý. Tady jsme všichni hybridi už od narození. A jak se vám to stalo? No prostě jsme se nepovedli. Jsme naklonovaní smeci. Já měl jezdit po sjezdech a konferencích, vysedávat v parlamentu a místo toho jsem uklizenej, aby mě nikdo nevyčmuchal. Já totiž neexistuju, aby lidi jako vy měli klidný spaní. Máte pravdu, já spím vcelku dobře. U tomhle ústavu venku určitě nikdo neví, že nás tu vězní, týrají a to jen proto, abyste si klidně mohli bezzávadně klonovat další a další prezidenty, krásky, válečníky a když se něco nepovede, rychle s tím do ústavu, ať se o tom nikdo nedoví. Mám pocit, že se vám tu nelíbí. OK, takže tady v tomhle ústavu končí všichni klonové, kteří se nějak nepovedli. No, to vlastně říkal i ten Copperfield v první epizodě. On tady byl zavřený taky. A to znamená, že tam venku musí být těch klonů strašně moc. A některé dokonce schvalují, jako ty na soutěži krásek. Se zeptáme na požár. Nevíte něco o včerejším požáru? Nevím. OK, to bylo rychlý, zeptat se na sklep. Proč se ten člověk bojí do sklepa? No ještě jsem tam nebyl, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. Zatím děkuju. O, tak do toho sklepa musíme, hoši, co tam bude? Promluvit s klonem, no, tak od toho mám velké očekávání. Napište teďka schválně do komentářů, jak si myslíte, že se bude tahle potvora se třema nohama jmenovat. Já si tipnu Blitka. Jdeme na to. Stobožka, to je fakt blbá přezdívka. Stobožka? Dobrý den. Dobrý den. No, to má taky sympatický hlas. Tak zeptáme se na tu přezdívku. Máte pěknou přezdívku. Asi tak začnu říkat svý dceři. Pan Krás má dceru? Abych tě nekopla jednou ze svých 10 noh. Jmenuji se Boženka. Opravdu jich máte 10? Jo. Stejně jako ten brouk, který uvízl v jednom ze řetězců mé původní DNA. Kvůli němu jich nohou máte víc. Ano, zkazil mi život. Měla jsem být slavnou spisovatelkou. Vlastně jsem zrozená s pozůstatkou, které se našly na zahradě nějaké Němcové. Boženka Němcová. Předpokládalo se, že se jedná o ní. Prý byla velikou spisovatelkou a také krásnou ženou. No, tou ty teda opravdu nejseš. A zkoušela jste někdy psát třeba
Jste zdědila aspoň talent. Ano, zkoušela. Jednou jsem dokonce vyrila do zdi celé a to mě naučil hrabě. Hrabě, jo? Tyjo, fakt byla Božena Němcová hezká ženská. Ne. Moment, to musíme zjistit. Viděl jsem ji už hodněkrát někde na obrázku nebo na penězích, ale nevzpomínám si na ně, jako, že by byla krásná. A na takhle což je docela ujde. Její fotky nic moc. Co ten hrabě teda, Božko? Říkala jste, že vás hrabě naučil psát. A kdo je hrabě? Je jeden z nás. Taky se nepoved. Zkoušeli vyšlechtit nejaristokratičtějšího šlechtice a vyšel jim z toho... Oh, víte, hrabě je fajn, jenom jim se nějak nehodí. Prostě ten modrou krev nezapře. Takže hrabě je taky tady někde ve sklepě nejspíš. Ptáme se na doktora. Co doktor, je na vás hodnej? Víte, k tomu se nemohu vyjadřovat, protože tahle hra je určena i pro děti, ale jistě mi rozumíte. Ovšem. No, to jsme viděli v té minulé epizodě, jak je tohle pro děti. Ach jo, mě zruší kanál normálně v dnešní době kvůli téhle sérii. Rok 2000 byl o hodně víc chill než dnešní doba. Zeptat se na sklep. Proč se ten člověk bojí do sklepa? Ještě jsem tam nebyla, ale každý, kdo se odtamtud vrátil, ztratil řeč nebo záhy zemřel. A proč tam teda chodíte? Doktor nás tam posílá za trest. Zatím děkuji. Jediný, kdo se ve sklepě dokázal ubránit tomu, co jim tam provádějí, byl tady pan Slon. A ten si nic nepamatuje, takže to je blbý. Můžeme tady ještě něco prozkoumat? Ještě prohlédnout knihovnu tady. A jo, kámo, já si vzpomínám. Tak tohle je průser. Já si vzpomínám, že jako dítě jsem tohle nedokázal vyřešit. My můžeme zatlačit různé knihy. A když uděláme správnou kombinaci, tak se nám otevřou dveře, nebo ta skřínce otevře, něco takového. Hů, jak na to jít, hele. Napadá mě několik způsobů, jak k tomu přistoupit. Některé knihy na sobě mají číslo. Jo, tím bych začal. Některý mají číslo. Některé jsou textem otočený doleva, jiný jsou textem otočený doprava. Tak mě napadá zatlačit všechny, co mají na sobě číslo. Třeba 13 případů mistra Brambora. To by bylo asi moc easy, co? Tady ještě navíc, tady je napsáno šestá kudla, ale je to slovem. A hodně možností, hele. Ne, my musíme zjistit něco víc. Takhle sám to asi je zbytečný dělat. Ty kráso, lidi. Tak tohle mám teďka brutální cíl. Splnit bez toho, aniž bych se podíval na nějaký návod. Z doktora už nic získat nemůžem, ale napadlo mě ho probudit adrenalinem? Vždyť od něj nic nepotřebuju, radši ho nechám spát. Jak to, když se od něj něco můžem dozvědět? No jo, já zapomněl, ještě máme vlastně ten přístroj. Ten musíme vyzkoušet, začneme Božkou třeba. Stobožky jsou na hypnózu imunní. Sakra, tak to je čára přes rozpočet. Jsem si vybral, že teda. Tak zkusíme rumcajzla. Když dva poslanci vykopou za hodinu před senátem dvě jámy a kopou dvě hodiny, kolik senátorů do jam spadne, když se do každé jámy vejdou dva vypasení senátoři? To je ale přístroj, ten dělá divy. Slovní úloha už je jeho prázdnina. Můžete ji vyřešit někdo do komentářů, nad tím se nebudu pozastavovat, ale slovní muž nám určitě něco řekne. V hypnoze by si mohl vzpomnět na něco. Když táta Slon má chobot 115 cm dlouhý a strýda Slon pozor. Má chobot 253 cm dlouhý, o kolik centimetrů je teta Slonice spokojnější? Škoda, že nemám po ruce počítadlo. Ty čísla jsem viděl v knihách. Jo, my určitě musíme zjistit všechny informace od těch potvor. Ještě teda tenhle týpek? Když jsem koupil cet, bylo mi 21 let. Cet, hele, 21. Teďka Slon. Když táta Slon má chobot 115 cm dlouhý a strýda Slon má chobot 253 cm dlouhý, o kolik centimetrů je to tak Slonice spokojnější? Skoda, že nemám po ruce počítat. Tyhle čísla od Slona nám nesedí, ale napadá mě odečíst od toho vyššího čísla 115. A 253 minus 115 je, přátelé, a teď si držte klobouky, 138. Takže máme další číslo. Yes. Tak, teďka ta slovní úloha od Rumcajzla. Když dva poslanci vykopou za hodinu před senátem dvě jámy a kopou dvě hodiny, kolik senátorů do jam spadne, když se do každé jámy vejdou dva vypasení senátoři? To je ale přístroj, ten dělá divy. Senátoři stihnou vykopat čtyři jámy a do každé jámy se vlezou dva vypasení senátoři. Takže 2x4, 8. Je tady nějaká osmička? Kniha 8 úchyláků, prosím? No,
Tím pádem nám zbývá Božka, ale z toho Božka nejde zhypnotizovat, takže to buď musíme uhodnout, nebo mě napadá použít knihu, která má na sobě stovku. Jo, kámo! To jsem ale hlavička, starší našel mit. Jsem tajnej vchod. Starší mit! Není tak blbej jako Young Mit. Tak nebylo tak těžký. Pamatoval jsem se to daleko těžší. Já jsem tím fakt strávil, nevím, třeba den. A pak jsem se musel podívat na návod na Scorpion's Wind Cheater, hoši, to ani nevíte už co je. To byla apka, ve které bylo strašně moc návodu a cheatů do her. Jsme používali před internetem. A teďka už ji naštěstí nepotřebuji. Tajné sklepení. Ajaj. Zdá se, že jsem našel tu hrůzostrašnou místnost. Máme sklep a máme i hraběte, předpokládám. O které mluvila Boženka, protože říkala, že modrou krev nezapře. Chápete asi proč. Modrý mužíku, mohu se zeptat, co to tu provádíte? Já nesmím s nikým mluvit a s vám ani mluvit nechci. OK, táto šmoulo, tak dobře, tak... co na to vytáhnu? Klacek, ne, dobrý, tohle bylo fakt nevhodný, omlouvám se. Za tohle se moc omlouvám. Čím bychom mohli rozvázat jazyk? Vodkou? Ne, nechce se napít. Co je tady v místnosti? Hydrant, a jo. Je to zamčený. Zamčený? Čím to otevřím? Two hours later. Nožem? Já to měl otevřít nožem celou dobu, to mi nenapadlo. Fakt mi nenapadlo otevřít hydrant nožem, hoši. Ok, tak teď jsem se brutálně zdržel úplnou kravinou. Jsem upřímně rychleji vyřešil... Hele, hadice. Ten případ nahoře, než tohle. Připojit hadici. Tak jo, to už se mu líbit nebude. Sakra. Sakra, no. Vypni to. Musím to něčím zalepit. No, hele. Náplast od hasičů, krása. Tak teďka. Tak uvidíme, jestli dáme řeč nebo radši sprchu. Přesně. Kámo to stříká, bože. Přestaňte na mě sakra stříkat. Kámo. Se s náma teda budu bavit. No, bože, ta hra je boží. Nejste vy náhodou hrabě? Prej umíte psát? Jen se mi pošklebujte, takový rodokmen jako já nemá žádný na světě. To nemá. Pochybuju, že bych znal někoho, kdo měl za mámu Ingoust. Jen já mám totiž opravdu modrou krev. A nepřipadáte si trochu jako kalamář? Já vím, vždycky jsem měl vytříbený smysl pro humor. Ale teď žerty stranou. Starý OG Pankrát se hoši s ničím a s nikým nesere. Sklep. Co děláte tady ve sklepě? Vysím na zdi, má vystrkují na celý svět svou modrou aristokratickou prdel. Myslím, že vám zimou trochu zezelenala. Zeptat se na požár. Jsem tady, abych vyšetřoval tu včerejší lumpárnu v hotelu Růžová budoucnost. Tušil jsem to. Řeknu vám vše, co vím, jenom prosím, zachraňte Kachnana. Jakýho Kachnana? Jsem tu, abych... Já vím, to už jste říkal. Kachnan je kamarád odtud z ústavu, tedy byl odtud. Pomáhal jsem mu utéct, aby mohl zapálit ten hotel. Takže spolupachatel. No víte, život zde ani není životem. Jsme tu úplně izolováni a doktor nás používá na své experimenty. Většina z nás ani nikdy nebyla venku, za zdí. A Kachnan minulý týden potkal u plotu toho cizího chlapíka. Cizího chlapíka? No, toulá se tu kolem chlapíka. Dal se s Kachnanem do řeči, no. Ten pak přišel za mnou, že má plán jako utéct, no. Tak víte, zatím každý, kdo utekl, nedojel daleko. Každý si nás hned všimne a pro doktora je hračkou vypátrat, zda tudy náhodou neproběhl takový pán s chobotem, nebo... Vemte si třeba Stobošku. Jak ta asi splyne s davem, že? Na úspěšný útěk jsme potřebovali peníze, hodně peněz, abychom se dostali z doktorova dosahu. A ten cizinec vám je nabídl? Přesně tak. Stačilo jen zapálit ten benzín a mohli jsme být volni. Kachnan to bral. Já se bál rizika. Uprchlíky, které doktor chytí, nečeká nic dobrého. Buď sklep,
nebo cirkus. Teo, tak vyřešit rébus v knihovně a rébus s tajemným hydrantem se rozhodně vyplatilo, protože se dozvídáme spoustu zajímavých informací. Takže náš pachatel je nějaký hybrid jménem Kachnan, ale navedl ho někdo úplně jiný. Kachnan je taky zvláštní. Říká se mu Kachnan kvůli tomu, že má nohy jako kachna. Ten by boty rozhodně tedy nesehnal. A kdo z vás to teda udělal? A co jste udělali s Klaudií? S kým? Kam jste schovali Klaudii? Ale my žádnou Klaudii nemáme. Měli jsme to zapálit a upalovat co nejrychleji pryč. Během požáru někdo unesl favoritku soutěže klonovaných krásek slečnu Klaudii. S tím vy nemáte nic společného? Rozhodně ne. Já pomohl Kachnanovi ven. A pak jsem čekal naproti v hotelu, než to Kachnan zapálil, a když jsme prchali za svobodou, potkali jsme doktora. Vůbec nevím, jak nás dostal. Dál už to znáte. Zdá se, že vás ten cizinec využil na odlákání pozornosti, ale já už tomu přijdu na kloub. No, máme tady nějakého cizince, který tahá za nitky, zeptáme se na něj. Povězte mi něco o tom neznámém cizinci. Asi vás zklamu, ale já ho vůbec neviděl. Jediný, kdo s ním mluvil, byl Kachnan. Zeptat se na cirkus. Mluvil jste o cirkusu. Vysvětlete mi to. Doktor si občas přivydělá, když někoho z nás prodá jako hybridního exota atrakci do cirkusu. Chudá Kachnan, teď se mu lidé budou posmívat až do jeho smrti. Odporná představa. Myslíte, že ten pan Kachnan teď vystupuje v cirkuse? Přesně tak. Už to vidím. Ztroskotal na pustém ostrově. Vychovali ho kachny. Tarzan mezi kachnami. Chudák. To ponížení. Určitě spí v koci se zvířaty a kdo ví, jestli ho vůbec krmí. Znáte ten cirkus? Víte, kde ho najdu? Bohužel. Jediné, co vím, tak principálem je tam bratr našeho doktora. Tak zatím děkuju. Tak jo. Stačilo trošku vody a máme informací, že by se jim dal naplnit bazén. Tak jo, možná nastal čas i probudit doktora, co? Koukej vstávat, pacholku. Yes. Musíme zjistit, jaký cirkus to byl. Tak jsem o vás slyšel pěkný věci. Teď však spěchám do cirkusu, prej tam mají novou atrakci. Přeji příjemnou zábavu. Možná byste mi mohl poradit, kde dnes vystupujou. Chlape, já nevím, co tu pohledáváte, ale váš cirkus mě vůbec nezajímá. Mohl byste mi pomoct, asi jsem se poranil, nemůžu vstát. Vám, vy tyrané, pomůžu akorát do kriminálu, ale teď sakra vyklopte, kde je ten cirkus. Nikdy. Tak nikdy, jo, říkáš. Výborně, výborně. Můžeme se podívat do inventáře, čím bychom ho mohli mučit. Zkusíme, jestli na něj funguje i přístroj, nebo jenom na hybridy. Tak jenom na hybridy asi. Dobře, tak v tom případě bude fungovat určitě stará, velmi účinná, dobrá zbraň. Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty... Jenž řídíš se do údolí temnot, zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá, neb srazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty se znáš jméno mé je... Zákon! Klid, prosím, ušetřete mě. Cirkus Lunetik stojí asi kilometr dál po silnici, kterou jste přijel. Vidíš, že to jde. Je, stačilo citovat Pulp Fiction a doktor vyklopil všechno, co jsme potřebovali. Takže tady asi končíme, bych řekl pro dnešek. Že se můžeme rozloučit se sloním mužem. Dobrý den. Dobrý den. Zatím děkuju. Tak jo, to stalo za to. Jed do cirkusu Lunetik, tak jo. Nažav tu káru, bejku, jdeme zjistit, se, co tady je. Zdá se, že tu nikdo není. Nebo, že já slyším chrápání. Ale ne, to se mi jen zdá.
No nic, přátelé, průzkum tohohle šapitoho lunetiku si necháme na později. Možná i zjistíme, kdo je tady pony. I když raději bych to nevěděl upřímně. Vypadá to, že ve staré verzi Poldy nebyla, takže dobrý. V každém případě tohle je pro dnešek vše, kolegové policisté. Loučím se s vámi, užívejte prázdniny a těším se na vás příště. Čauko!